Aspoň nějaká kulturní akce by tady byla. No možná nekulturní spíš. Jo, to by bylo přímo barbarské. Barbarsky by to bylo v kostele. Uprostřed festival kultury, ne? Půjdeme na to druhé místo. Služby. Ty vado, ty máš fantazii. Tak nemám. A to jsem si o tebe myslel, že jsi katolík. Já jsem ateistka. Aha, ateistka, aha, okej. Okay. No tak, když jsi řekla, že sex až po svatbě, tak jsem si myslel, že jsi katolík. Já jsem taky ateista. A věříš Boha? Ne. No, tvýho kokota jsem taky neviděla a věřím, že ho má. Ne, to byl vtip samozřejmě. Já... On se sice neviděl, ale si se cítila. Takže to je hnedka jednodušší. Jako podvádíš. Co? Vidím dobře. Bílý auto, ano. Bílý, jo? No, bílý. Bílý, tohle je bílá. Ano, to je bílá. Já, bílá byla, když jsme sem přijeli a teď to auto je zelený, ono... Já si musím napít. Ježíš. Jak to má tady takhle ty tři okýnka za sebou, tak jsem si spletl dveře. Budla. Máš ještě něco k pití? Zahni si do paslíku. OK. A kam jedeme teď? Jo, to bude trošičku náročnější, já ti to zadám do navigace. Mimochodem, co tam děti? No... Ještě jsem o něm neslyšel, takže tu obálku asi nebudu ještě otevírat. Nebo chceš se na jeho přání vysrat? Hele, sliby se mají plnit. Hej! Co? Jo, já jsem zapomněl. Jo, slečna. Slečna, uklízím všude odpadky. No, jo, dobře. Prdele. Ach jo. Omlouvám se, planeto. Tak já si to nechám do výzlu, tam máme na plasty vyhrazený kontejner. Akorát dneska jsem tam nevěděl, kam strčit půlku párku v rohlíku, co už jsem nechtěl, tak jsem to strčil v hokysový podstůl. V době odpadu? To tam nemáme. No tak do smyslného odpadu v tom případě. Nemáme tam troubu, nemáme tam dřez. Kelímek si musím umývat nahoře, v bánu, tam je ještě bordel, nikdo tam... Proč kelímek umýváš? Kelímek můžeš hodit do plastu. No, já si ho chtěl to znovu napustit, mě do něj vletěla moucha. A nakladla ti tam vajíčko. Jo, fuj. Že by se ve mně vylíhly nějak. Jak byl muší hnízda. A jo, dneska jsem měl mít
výcvik. Na tu jaký pušku. Lovecký výcvik. Kdybych dostal loveckou licenci. Ano, byl jsi tam. Byl jsem tam, ale vysmáli se mi, že se sádrou střílet nemůžu. Kreténi. Můj strejda měl sádru a střílel úplně v pohodě. Prostě stačí, když těma prstama jenom zatáhneš za spoušť a jedeš. No i prostě, že nejsou problémy. Ta se spíš mačka, ne? No, mačka, takhle. Jo, jo, možná trochu pomalej. Jo, tady zastav. Pojď za mnou. Tady do toho kopce se chceš krábat, jo? No, tak pár skutků tam je. Ale budeš mi muset pomoct. OK, a proč nejdeme tudy? No, tak jestli se potom vyškrábeš, tady to je trochu sypký, tak... Aby... Jo. Aha. Jo. Jo, jestli na mě spadneš, tak nevím, jestli budu schopný tě chytnout. Jednou rukou to jde fakt blbě. Děkuju. Ještě ti mi tu sádru zejtra sundávaj, mám celou zasranou. Koukám, že jsem nepocenila výběr obuvy. To mám dobrý podrážkovení. Aha. Jseš 20 cm nahoře, počkej. Tam ne. A kam? Tudy. Vždyť tady jezdí vlaky. No, jo, ale tam je místo pro pěší. Za to. Děkuju. Pojď. Kam jdete? Tam, kde skočil Fénix. Tady jsem měl původně v plánu s tebou zajít na našem... Kolikátý to bylo? Druhým rande? A to s tím vidlákem, jak jsme se tam poprali? Jo, jak na tebe měl blbý keci. Akorát jsem řekl tam tu věc a utekla si mi. Kterou konkrétně? Už jsi jí řekl hodně. Že si tě Nuevo najal jako uklízečku jenom, aby se měl na co koukat. Ty vado, to je krásný výhled. No to teda. Neopakuj to, bože. Co to je za... Počkej, co to je za animaci, jako... OK. Dobře, možná... Když se takhle předkláníš, tak... To je nejlepší nápad. No tak holt mě budeš těuchat jedna stěžení do zadku, no. Aspoň bys nespadla, kdyby si náhodou
se dostal nějak... Že bys jí včas zapojil do... No, že bys měla záchranný lano napojený na sebe. Spíš kotvu. No, tak kotva by tě zachytila. Ale to fakt nádherný výhled. A za co? Nevím, určitě tě to muselo bolet, když jsem to řekl tenkrát. Ale vyříkali jsme si to. Jo. To jo. Fascinuje, jak moc nám to jde na to, že... Je tohle můj první nějaký vážný vztah, tak... Jsem nečekal, že to půjde tak lehce, prostě si popovídat o problémech a je to vyřešený. Ale takhle to funguje vždycky, musíš o těch problémech mluvit. Dokud nemluvíš o problému, tak ty problémy nevyřešíš. Mhm. Akorát ty jsi mi utekla tady, víš? To nebyla úplně diskuze. Ale pak, když jsme se do toho nějak pustili, tak si to ani diskuze nezačal. Diskutovali jsme až tenkrát na ty observatoře. To je pravda. Nechtěl jsem před tebou vypadat jako slaboch. Bál jsem se, že mě pak budeš mít víc u zadku. Čímže jako se se mnou budeš promluvit o problému s tebe dělá slabocha? Jo, nechtěl jsem ukázat, že mi na tom záleží. Tak jenom mi tě dovol trošičku uvíct na správnou míru. Člověk, co nemluví o problému a neřeší jej, tak ten je slaboch, ne ten, co o problému mluví a snaží se najít racionální řešení. Moudrá slova, Julinku. Už zase incest? Dobrá, pardon, slečno. Woods. Co vůbec znamená to Katniss před tvým jménem? No, Katniss je moje křestní jméno a... Nebo jakoby moje první jméno a křestní jméno je Mia. Aha. První jméno? Mhm. A jsem křtěná, ale jsem ateistka už. Křtěná po kom? Nebo... To křestní jméno mám po babičce. Aha. Takže preferuješ, aby ti lidi říkali mi, jo, ne, Káťo třeba. Tak Katniss bylo otcův vymysl. Jsi psala do archy, že nějaký rodinný problém je všechno v pohodě? Jo, uzeměla jsem fotra a byl klid. Akorát to byl trošku delší telefona. Tak snad tě to nějak netrápí. Ne, mě tyhle ty hádky docela pomáhají, aspoň pak neřvu na nikoho jinýho. Jestli ti ty hádky pomáhají, tak... Můžeš občas zařvat i na mě. Ale to je pak neprávě vybíjení se vzteku na někom, kdo za to nemůže. Já bych to byť nejradši vzal. Ale nebylo by to vůči tebe fér? To ne. Ale... Jseš depresík, musíš na to brát. Nějaký brášky. Já bych ti s tím pomohl. Ty jsi mi taky pomohla, když jsem byl závislý na tom kodeinu. Myslíš na oxykodonu? Já to... To byl pak ten ještě silnější opiát. Kde na kodeinu jsi nebyl zase tak závislý? No, na kodein je slabší, no. A
na tom jsem začal a pak jsem přišel za doktorem, že chci něco silnějšího a mě dal oxykodon. Mám pro tebe básničku, Zlato. Pro mě co? Proč? Mojí hovu je prostě legenda. Nevím, přijde mi tohle jako pěkný moment, už mám napsanou nějakou dobu, ale... Já bych ti ji přečetl. Neboj, nebude to nic o tom, že jsi moje hovu a tak. Posloucháš? Ano. Lastura růžová leží v modravém moři a v ní je úschova perly, co citem hoří. Mnozí lovci hledali, to bude lehké, se smáli. Když však mušli sebrali, perla je přes stěny spálí. Jen jeden lovec se trval. Drží horkou škebli v křeči. Když tu náhle zazíral, v dlaních perla rány léčí. Lovec ji vzal na pobřeží, kde zašeptá do nich bytě skrytě. Jedno jemné, tiché. Miluji tě. Miluji tě, Mio. Miluji tě, Johne. Ani nevíš, jak to rád slyším. To prdele, tyhle věci nemám ráda. Promiň, já... jsem prostě vzal... propisku a psal, no. Teďka tady budu brčet jak nějaká školačka. No tak. Si nic neděje. Chyba naopak. Ta obloha je nádherná. Jo, taky vidíš tu polární zář. Nevidím hvězdičky jenom. Aha. A je po romantice. Kdo ti volá? Píše. Došla ti ta reference jinak? A v té básni? Mhm. Ano. Hej, to jsem rád. Že ne, vždycky je to se mnou lehký a je třeba vytrvat, aby člověk poznal mý pravý já. Ne, přesně tak. Jsem rád, že jsem vytrval.
vidíte, že opravdu si perla, jo. Černá perla. Ne. Zlatá. Že cením tě. Děkuju. Až tak 10 minut mi to zabralo, by the way. Že to takhle nefunguje, nejpozději na třetím nadej musíš jet, jinak se na tebe vysere. Radiotopka. Young Okamura dal hosting a Junem dal 3 suby, děkuju moc. Čete, dám si mute. Nebo počká, se to nebudu řešit teďka. Moment si uložím v paměti a už nikdy nechci, aby se z ní vytratil. Že to neptejte se, jo? Takovýhle věci jsou více věc. Haló? Jo? Ano? Nemůžu se rozhodnout. Nad čím? Jestli se mám koukat spíš na nebe nebo na tebe, nejsem si jistý, co je lepší podívaná. To nebe je krásná podívaná. Mě vidíš pořád. Ale ty taky. Kdyby ses nějak umístila do toho nebe, tak by to bylo asi... Počkej. Jo, teď je to perfektní. To nejkrásnější z obou světů. Ty řekl o tom Viktorovi, asi... se mi to naučete.
Já nejsem kretén, tady kazím takový hezký moment. Víte, sorry, jsem to musel mutnout, protože latentní meta prostě. Latentní meta. Lidi, o kterých to je, si nesmí dozvědět, že je to o nich, protože by potom to čekali. Dělali by jako, že to nečekají, ale čekali by to a prostě i podvědomně se to tomu... Nic potřeboval jsi si prostě promluvit. Jo, ale mohl jsem si vybrat lepší moment. Mě to... Prostě mě to trápí. Já tomu rozumím a jsem ráda, že jsi se mi s tím svěřil. Já bych bez tvýho názoru si ani nevěděl rady. Ale věděl. Ty jsi můj chytrý John? Víš, jak jsem si připadal? Úplně... Jak kdybych přišel do přírodovědeckého muzea. Největšího na světě. Fascinovaný, když si přišel ty s tím nápadem jít do galaxy převlečení jako Joker a Harley. To bylo chytrý. Tak přece s tím nemusíme být oficiálně spojovaný, ne? No vlastně. No, je možný, že si to lidi nějak domysleli, když ten medvonk je spojovaný se mnou. My jsme tam rozdávali. No, ale... Víceméně nebyli jsme tam našima autama a my jsme pouze pořadatelé party, jinak s medvonkem nemáme nic společného. No, to máš pravdu, medvonk má spoustu zaměstnanců určitě. Mimochodem jsem nikde neviděla žádný reference na naší party, takže Daily Globe asi upřímně řečeno musí uznat to, že jsme uspořádali dobrý večírek. Já si myslím, že pan Jay chce být opět zase upřímně kamarád, no. Upřímně nebo neupřímně, jenom kvůli tomu, že z toho čuchá zisk? No, já kvůli tomu. Kolik přátelství máš skutečně upřímných? Vždycky tam je něco... Mimochodem ten, že jí chce schůzku, kdy? Já jsem mu napsal, že dneska si chci vzít dovolenou. Chtěl to dneska, ale... No a co kdybychom se šli někam spolu ukázat na veřejnost? Dát si něco dobrýho. Klidně. Že aby viděl, že jsem se s tebou na dovolený. Mhm. Víš, co jsem zjistil, že na Luna Parku tam mají ještě jednu atrakci, na který jsme nebyli. Jakou? Taková lavice. Vyletí do vzduchu a... Můžem. Nebojíš se? Tady stojím nad srázem, ze kterého by člověk mohl skočit a rozemlít se dole. Mám skočit? Prosím tě, jsou nápady. Kdyby to prosím tě dělal. No, lidi, co neví kudy kam. No jo, ale tak... Je taková šance, že to přežiješ, že tě ten pád do vody nezabije, že tě rozemlaš potom ta voda, že když to přelezeš, tak se tam nějak zachytíš, to musí být strašně bolestivý. No, když skočíš šipku přímo na kameny, tak máš jistotu, že umřeš a pak už tě jenom sveze prout řeky nikam do moře. No, takže třeba odsaď. Nebudem se bavit o takové věci.
ještě jsem nedostal z hlavy pořádně ani to, že Hector je asi mrtvej. Zatím nic nevíme. A z naší LSPD ani vědět nebudeme. Nikde není jeho tělo, Levi říkal, že ho pustili. Já jeho si nechali. A Hector mi říkal, že ten... Nikde schovává. A on už mi potom říkal, víš, že mi může důvěřovat, proč mi to neřekl. Nevím, je možný, že někdo mohl naprášit z výzlu. Přece jenom tam máme někoho, kdo vynáší informace a jezdí před Daily Globe. Jo. Opatrně. Choď takhle bokem. Ježíši Kriste, já mám zase nápady. Jsi si to prostě nemohl nechat na jindy. Ale byl to hezký nápad. To jo, mohl jsem tě vzít jindy, ale... Vidíš? Jo. Och, ten zadek. Jo, no. Počkat, co? Čumilové. To je některý ty... Kupečky fakt vynášej. Až budu mít loveckou licenci, vydej si se mnou do přírody, někdy takhle? Jo. No, nevadí ti, že budu střílet kojoty, pumy, srnky, kance... Ne. Krávy, ne? No tak hlavně nezastřel mě, když krávy, jo? No tak, proto absolvuju ten výcvik, abych věděl, jak někoho nezastřeli tomhle. Už jsem si přečetl příručku. To si nepochopil. Jo, na králíky jsem zapomněl. Ty ti nevaděj? Ne. OK. Mhm, dobře, dobře. Koukám, že ty už jsi taky tak trochu lovkyně, no? Ale ty si nepochopil ten vtip s tou krávou, vy? Tak aspoň víš, že se do tobě... Okej. Okej. Tamhle kanec ještě. Koukám, že tady je hodně zvěřiny. Na rozpracování. To, co jsi srazila, to už ale nebude. No, moc dobrý. No, jako kdyby si zastřelil krávu... Jako říkala jsem, ať zastřelíš mě, ať si mě nespleteš tou krávou, víš? No, já vím. Nemusíš to vysvětlovat, já prostě jenom... Já si prostě jenom jsem chtěl říct, že mě ani nepadlo, že by ty jsi mohla být kráva. Miluji tohle auto. Guns Radio pořád nehraje. To je vtipný. Ale reklamy už poslal, takže nám je to putno. Proto přestali hrát, co protože nemají co hrát v tom rádiu. Někdo se tě snaží. Fotr půjčil svoji káru a hnedka musí machrovat. My jo? Ano. Nebo víš co, já ti to ukážu jindy. No, povídej. No, já ti to ukážu jindy. Dneska povídej. Už máme plán. To je jen takový místečko. Máš to otočit? Ne. Já to otočím. Dobře, fajn. Nemusíš to otáčet, bože. Počkej, proč to otáčíš? Já už jsem ti to tam zadal.
Řekl jsi dobře, že to mám otočit. To jsem řekl. No. No, nikam to, kde tě jdu. Já se nemůžu pevně držet tou rukou, sádře. To je blbý. Pak to mě připoutaný. No bože. Člověk by čekal, že když se takhle rozseká, tak ho to ponaučí. To mě zajímalo, na co vůbec tady je tady tenhle prostřední pruh. Přesně pro ty lidi, jako jsem já. VIP pruh, jo? Jo, jo. Viděl jsi to? Ty nám naletěl normálně do auta Albatros. Namlíznul na střechu Albatros. Jo, a nohama ti rozjebal přední sklo. Tady? Tam jako zajet? No, tady zaparkuje. Nevím, jestli je JJ doma, ale s tím, jak je moc aktivní na mailu a podobně, tak nemyslím si, že je. Někdo ti to vymazal, či co? On lítá bez tak někde mimo tenhle stát, abych se mu nedivil. Po tom, co jsi mu řekl, že mu umřel známý, bych spíš byla tady ve státě a hledala toho, kdo ho zabil. No já to jo, no. Asi mu to nedá spát, čověče. Ale moc to zabezpečený nemá. Tady po tom svahu bych pohodě vyjela, možná. Aha. Jsem si nevšiml, že máš na kolách horolezecký krumpáče. Když to dobře rozjedeš, tak to vyjedeš, ale zlikviduješ si podvozek. No, to bychom nechtěli, no. Zvlášť, když se můžeme není takhle hezky projít. Je. Proto si ty auta chci kupovat sama. Mhm. Chci říct co, že abych s tím Traxem to chtěl vyjet? To netuším. Vidíš to? Ty vole, on má bará. No jasně, to je celý JJ. OK. A ta postel někoho udrží? Jo, proč ne? Aha, tak ne, no, tak ne. Ty říkáš na jeho ložnici. Ty postely moc nevěří. To byly přesně moje slova, když jsem je viděl. Aha, další. Ale má to pěkný dům. Cože? Říkám, že má fakt pěkný dům.
Jsem blbec. Já ti pomůžu, počkej. Jo, s tou sádrou to je pěkně blbě. Ježíšik. Nemusíš mě tam ale stahovat. Pohoď. Ty vole. Ale nemusíš mě tam stahovat sebou. No tak, mě to už ani nemusí rozřezávat, čověče, rozstaví samo. Však neboj, ona na tom struníčku za chvilku stvrdne zase. Jo, to já taky. Teda co? Viděl jsi ten helipad? Svítají bradavky. Ne, neviděla. Co je? Nelíbí se ti to? Jo, líbí, akorát jak jsi mě stáhnul do toho bazénu, tak to tělko není úplně tak jako dobrý. Aha. Jak to myslíš? Tak se podívej. Johne? Jo. Teče ti krev. Cože? Ježišmarja, jsem zase musel v tom bazánu nějak bouchnout do ksichtu, boha. No. Co si mám dělat? Mám se tam strčit, nebo? Vybalíš ten tampon, rozpůlíš ho a každou půlku si strčíš do jedné nosní dírky. Počkej, to jde rozpůlit? Ano. To jsem nevěděl. Tohle jsou tampony, prosím tě, do nosu, to nejsou do pičky, jo? Aha. Já se v tom nevyznám. No, to vypadá trošku jak vložka, no. No, kdyby si chtěl lámat tampon do pičky, tak jako to nerozlumíš, no. Vidíš ten helipad? Mhm. Ty jsi tam mohla přistávat. No, ještě nemám pilotní průkaz. No, ten se vždy chtěl zařídit. Ale si to napíšu. Ale jako jak přestávat, kdy tady jsme poprvý a hlavně nelegálně v tuhle chvíli? No. Já bych to chtěl pro nás od JJ někdy odkoupit. A myslíš, že ti to prodá? Já nevím. Říkal mi, že mi pošle závěť. Možná... A to ne, to asi ne. To jsem naivní. Nemáš tu ten obalku teďka u sebe, že ne? No, to je ono. No, že jsi spadnul s ní do bazénu, víš? O, sakra. Ježiši. No, teď se musím podívat, jestli ten dokument nebyl nějak zkompromitován. Nemyslíš? Radši bych to nechala usknout nejdřív, než by si to roztrhal.
Jo, to je dobrý nápad. Čekej. Ale tamhle ten barák vypadá taky pěkně. Jo, tam už jsme taky. Byli. Nelegálně. No tenhle mi přijde takovej útulnější, Rodvo. Jo, tam jsme taky byli, jestli si pamatuješ. Akorát tady tenhle mi přijde takovej útulnější. To ano, a hlavně má lepší výhled. Helipad. Ty se těšíš, ještě budu vozit helikoptéru, viď? No tak jako těšil bych se určitě. A hlavně líbí se mi to představa, no, že bych byl takovej hodnostář. Co pak, nechtěl bys mě vozit? Samozřejmě, ale já bych se taky chtěla někdy povozit. No tak se povozíš a u toho budeš vozit mě? Já myslím, že je docela dobrý deal. Škoda. No dobrý, už mi to neteče. Že ne? No. Jo. Skrám. Ale tak to je papír, to se vsákne, ne? To je umělohmotná vata. Umělohmotná? To je z umělý hmoty. Já myslím, že to je z papíru. Je to recyklovaná umělá hmota. Ty vado, co já se nedozvím. A tak, omlouvám se, promiň, lásko. Já kupuju věci jenom recyklovaný. Jsem nevěděl, že jsi takovej ekolog. No jsem, ale... Malinko mě mrzí, že ti občas ode mě nedojdou jako nějaký narážky. No, jasně, kočko, určitě bych chtěl, aby ses na mě povozila. Že Niko, zlato, neříkají ti blesku? Oh. Oh. Tak pevnej. Kterou rukou masturbuješ? No... Od té doby, co mě srazili, tak nemasturbuju. No, že máš pěkně silnou levačku, víš? Já mám v obě ruce silný.
Se koukni na tu pravačku. Tak to je mi jasný, že ho jí mají celou. Tak tvoje noha. No? Ne. Okay. By tlačilo, no. Žádný poklady. Ten bude až... Ten bude až tady. Okay. Jsem se nechal trochu uníst. Ty dělám jen tu rukapřiček a ty děláš jim. Oh. Nemá tady JJ kamery, že ne? No... Nechceme to pokud určitě, nevidím. Ne? Ne. To ne. A tak dobře, jsi měl plánu? To je jedno. To obálku se vám... Jo, ježiši. Za 15 minut tedy start to stíháte. Ty vole, čtyřikrát třeba. Pane Sbasiven, tohle mi nemůžete dělat. Omlouvám se, já... Já bych se pak nevím, nemusela udržet. Nevím, co se se mnou stalo. Říkáte, slečno Woods, že jste byla více rozpálená než ta přistávací plocha na přímém slunci v létě? I ta obálka tam uschla během tří minut. Byla jsem tak rozpálená, že kdyby teďko někdo žáhnul na tu škebli, tak mu ta ruka schoří. No, dobře. Beru na vědomí a příště zvolím o trošku lepší čas a místo. Ano. Nebo to budu dělat pravačkou. To je chladnější. To je jedno, kterou rukou si to dělal. Bylo to velmi příjemné. Ne? Ale místo nebylo vhodné. Je opravdu to jedno? Mám ti posadku pohladit tímhle? Tak samozřejmě, až ty to zítra sundaj. No, jak říkám, lepší časy místa.
Koukám, že za 10 minut má být bouřka. Proto frčím. Chceš ještě stihnout vyletět do vzduchu na... To bysme nestihli. Jo, asi no. Myslím, že dnešek ale už byl... Ale taky nemusíme tak... vymlátit všechny náboje najednou. Přesně tak. Ježíš, ten chat. Moc? Halo? Halo? To je nějakýho roleplay moderátora, a na to už je pozdě. Dnešek už byl už tak dost fajn. Byl naprosto. Vůbec není třeba dalších nábojů. Ty vado. A co byl potom včerejšek? To byla party. Tady to byl běžný den. Jo. Bylo fajn mít čas sami na sebe, aniž by furt do toho někdo vlejzal. Dobrý den. No, jeden kazišuk nám do toho vlez. Tak jsem tu zase. A rychle odlez. Kuku. Já to mě pobavil. Vítejte na kulturním festivalu, pane. A furt tady bude stát to auto. Já nechápu. Winston Churchill měl přijet až zítra po 12. Ale čí ale nemyslíš, to je, že to je... Není to Henkýho? Jenom Henký on by mohl auto? Si koupit něco takového, já nevím. Henký by ho přebarvil. Možná má Henký trochu jiný nálady kvůli Nikovi a Hektorovi. A Henký hlavně má brandu. No, tak tohle je Brenda XL. Brenda po Viagře? Brenda z Afriky. Nekazíš, jsem strašnej. Já tebe kazím? Jo, to jsou furt tady vtipy o pedofilech, o blondýnkách, o všem možným, o afgánský děti roztrhaný někde na minovým poli a pak mě napadají takovýhle vtipky. No tak mám prostě radši černý humor, no. Jdu se jenom odlíčit. Já taky. Jo, mimochodem ti ukážu, co jsem se koupila do práce na sebe. OK. Jste přijatá, slečno? Nač, vypadám trošku repre. Ty vado. Bys mohla reprezentovat modní agenturu. Vypadá jak nějaký nový model. No, ono jako najít tady v tom městě, v těch obchodech něco, co je použitelný, je na lidský výkon. Tak, hned jsem tu. OK. Pičo může věšit nebo být pohřebnice, jo? To chtěl nějaký outfit, který je vyloženě slíknutý, ale tak já můžu udělat... Aha, počkat, já si musím...
Odličuje se.